Myslím, že proto, aby ty projekty, které se tady plánují pro to předsednictví, mohly být nějak kvalitní a skutečně odrážely to, co tady Plzeň si přeje, tak je důležité, aby se do toho mohla zapojit širší veřejnost. A i pro tohle jsou důležité akce jako takový, aby jsme my jako občané věděli vlastně, do čeho se máme zapojit a k čemu máme ten svůj názor vyjádřit, protože pokud já nejsem třeba vůbec odborník a pokud bych se o to konkrétně nezajímal, tak vlastně nemám možnost ani pořádně vědět, co se tady vlastně děje, o čem se rozhoduje, natož k tomu vyjádřit svůj názor. Takže pokud takhle se aspoň rámcově člověk doví, co se tady děje v Plzni a k čemu je možný se vyjádřit nebo k čemu nějak dát svoje stanovisko, tak je to určitě hrozně prospěšný. Už dlouhou dobu, co jsem se tím problémem územního plánování zabývala a zabývám se jim nadále, tak pokoukávám směrem na západ až na ostrovy britské, kde mají úplně jiný systém. Tam jde ruku v ruce strategie územního rozvoje města, myšlenka, která se v tom městě vymyslí, dohodne. Je to samozřejmě věc konsenzuální, čili tím chci říct, že je nesmírně těžká. Asi sami bychom tady našli mezi sebou různé názory a různá místa v tomhle městě. Čili dojít k konsenzu je nesmírně těžké, ale ještě těžší je udržet kontinuální linii, kontinuální myšlenku tohoto konsenzu. A ku podivu, v té Británii to umí. Čili můj velký sen, a nejenom sen, ale řekněme snaha, je propojit vlastně územní plánování s tím, aby bylo stavěno na konsenzuální strategii rozvoje města, tak, aby jsme vlastně uměli stanovit, jak to město může vypadat. Samozřejmě nastává tady jeden problém, a to je problém toho, že i sebe lépe definovanou regulaci může uchopit špatný architekt a postavit špatný dům. Chci říct jedno na závěr. Jsem hrozně rád, že se odehrává tato záležitost, protože to ukazuje, že i v Plzni, byť jsem si dlouho myslel, že tomu tak ani není, že i v Plzni je poměrně velký zájem o architekturu, o urbanismus a že lidé postupně chápou a začnou chápat ještě víc, že to jsou nedílné obory, které patří k tomu městu. A že doufáme, že i ty moje sny o tom, že budeme jednou přemýšlet o rozvoji města opravdu strategicky a opravdu dlouhodobě a budeme umět ty myšlenky udržet a prosadit, takže ta doba nastane. Děkuju. Toto místo si všichni určitě pamatujete, bylo zde výstaviště vlastně už od doby první republiky, nyní je zde obchodní dům Plaza, je to vlastně taková dopravní křižovatka a zrovna na tomto místě teda vzniklo jak obchodní centrum, tak tady má vzniknout i budova nového divadla, což je z urbanistického pohledu naprosto nepochopitelné, nekoncepční a nelogické, ale má to tak být a ačkoliv je budova divadla určitě pro Plzeň potřebná, tak toto místo pro ně opravdu není to pravé, ale více již tady k výstavišti a k průtahům a k divadlu Petr Domanický. Tohle všechno souvisí s čtvrtou silnicí, která takhle nešťastně prostě to město rozřízla, zde prostě nemá co pohledávat. Samozřejmě, že na to můžete i vy, i kdo další poznamenat, že prostě někudy ta auta musí, že před těmi desítkami let nejezdila. To je samozřejmě pravda, jiná věc je ten způsob, to, jak se do toho města vstoupí, kde se do něj vstoupí. A tím se vlastně odřízlo centrum města od toho nejcennějšího té řeky v té krajině a od té zeleně. Tak to je samozřejmě jedna smutná kapitola. A druhá smutná kapitola je ta, že po revoluci prakticky nepřišlo žádné nové koncepční řešení tohoto typu. A vlastně ten proces, který my tady máme možnost vidět, a to je jak ten parkovací dům na té rychtářce, tak tahle ta krabice tady za námi a před námi, tak to je vlastně jenom přirozený proces toho, že se s tou silnicí vlastně nic moc nevymyslelo jiného a nechává se to na pospas.
To, co se tady odehrává kolem TMŽ, tak není nic jiného, než co vidíme v naprosto obráceném způsobu v těch okružních sadech, jako to mluvil Jakub Chvojka. Když se prostě sady upraví s rozmyslem, upraví se ta zeleň, tak pak samo od sebe začne fungovat to okolí. Prostě začne se v podstatě to město uzdravovat. All of me, why not take all of me? Can't you see I'm no good without you? Take my lips, I wanna lose them. Take my arms, I'll never lose. Your goodbye left me with eyes that cry. Tak jsme na naší poslední zastávce urbanisticko-architektonické vycházky. Tady za rohem pak je dům hudby, kde budeme pokračovat promítáním a besedou. A nyní místo, na kterém se nacházíme, tak to ještě před několika lety, a hlavně i desítkami lety, tak to byla industriální část Plzně. Tady v tomto místě se nacházely budovy tiskárny Typos, naproti přes ulici byla budova Škodových závodů, která dnes již nestojí.